Dobrý den, Vilmo, jak se máte? Dobrý večer. Vypadáte výborně. Děkuju, vy taky. Jo? Ano. Já taky, jo? Ano, ano. A přitom já jsem dneska měl takový středně průměrný pocit. Já jsem, jo, no, skutečně. No, já jsem nemohla. Jak nemohla? Nastartovat takovou tu komickou notu, no. Jo, nastartovat ráno. No jo, no tak jestli záleží. Mě totiž dnes mezi druhou a třetí, já vím, že se to do show netahá, ale zemřel mi jeden člen rodiny zvířecí. Rodiny. Pardon, jsem, trošku záleží i na druhou. Musím to říct. Já budu plakat. Ne, nemusíte. Ne, tak... Ne, to by bylo špatné, kdyby se to rodiče dozvěděli přes kamery. Já jim to teprve odjedu říct. Jo, ale je to některý z těch zvířat, co jsou ano. Člověka. Není to nějaký užitkový zvíře. Ne, běhá mi jako podvoře. Nejde o slepici třeba, nebo o něco. Jde o slepici, jo? Mám to někdo řekl? Ne, ale vy jste přišla. Ale já jsem to nikomu neříkala. Ne, jak jste přicházela, já jsem si říkal, snad jí nezemřela slepice.